Dneska je 18.7.2017 a dneska ráno jsem se na internetu podíval a našel jsem velmi zajímavý článek k dnešnímu dni. A tam bylo napsáno, že jednodenní vklady občanů České republiky ke konci května letošního roku byly na jednodenních vkladech 1,858 bilionů korun českých. A na účtech s výpovědní lhůtou bylo 229,4 miliardy korun. To jsou obrovské peníze, které v podstatě leží v těch finančních institucích bez v podstatě jakéhokoliv zhodnocení dneska, když to řeknu. A právě to je ten problém, protože lidi vlastně neví, co s těma svými penězmi mají dělat. A komodity jsou jednou z možností řešení, jak se ten problém vyřešit.